A já jsem Manky a vítejte se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme escape ze školy, takže budeme počkat ze školy. Trošku se bojím toho, že co nás čeká v té škole. Já tady vidím nějaký učitel, který už na mě mává, ať už na to. Že jako, já jsem ten zlej asi, nebo já nevím. Třeba ne, bych řekla. A pak, sakra. Dobře. dobře, no kudy asi máme tudy, no. Jo, hele. Jo, učitel, že je šílený, vidíš to? Jo, a chce nás uvěznit ve škole. Jo, typuju, že to bude dole asi krev a tohle jsou naše učebnice a propisky teda a tušky samozřejmě. Asi? Samozřejmě, vždycky mě nebavilo ořezávat tušku. Nebo většinou jsem je ztratila. Ani nevím proč. Dobrý. Teďka tady dokonce gumu. Gumu jsem snad v životě... Jo, měla. Já jsem měl hodně. Já taky, ale hned jsem to taky ztratila. To asi prostě ke mně nešlo. Jo, tady další krev. Jo, ta už je jako divně položená, jak bychom si řekli. Jo, no. Divně. Ha, tady další zase. Aha. Ne, to již jsem k němu přišel, že pokud se žijdeš do grupy, tak dostaneš nějaký bonusový věci, no. Nevadí, tady máme očividně jako knihovnu. Většinou u nás, jakoby v Česku, to tak moc jako není, ale většinou děti v zahraničí, tak se v té knihovně učej. Jo, a divný. Dělají tam domácí úkoly, což u nás jako nějak nefunguje. Nebo jo, u nás na to ani není prostor. Chceš si vzít počítač, když tady takhle ležej? Počít ten za free, viď? No. Nebo spíše monitor. Jaj, ono z toho dokonce jde voda. A jo, hustý. Asi týpek se hodně naštval a prostě buď pustil plakal. Až moc vody, jakože no. Na plný otáčky, anebo prostě, nevím, jak kdyby vlastně tyhle ty spáry, nebo tam dělal díru, nebo... Teda, myslím, že do toho fláknul, protože byl naštvaný. Víš, co je spíš divný? Že ty trubky jsou na chodbě jen tak volně. U nás se najdete většinou ve zdi, takže to nevíte ani, že tam ty trubky jsou. To je jaký zvláštní, no. Jaj. Vyber si tušku. Vyber si správnou tušku. A tady ta. Dobře. Já jsem chtěla jít to prostřední. Tak můžeš jít. Ne, nejdu. Běž to prostřední. Nejdu to prostřední. Zkus to. Ne. Dobře. Tak je to i ta prostřední, protože očividně, oni ty gumy byly v pohodě všechny, ale asi až u té tušky by se propadnul dolů. Jo. Takže asi tak, co nás čeká tady? Opět nesmí chybět... Kanál. Kanalizace. Ano. Kanalizace, ano. Tam si myslím, že to... pod školou. Spíš kanalizace a radioaktivní odpad. Pokud mi trošku přijde divný, že jsme pod školou, když jsme šli jenom jako tou ventilačkou. Když jsme šli vlastně rovně. Jo. Třeba tam byl nějaký teleporter a my jsme si to ani nevšimli. To je fakt divný. Nebo tam byl... Teďka si říkám, že neslyším žádný zvuky. A já mám vyplý zvuky. To jako vážně. Jako vážně, protože včera jsem hrála a vypla si zvuky. Protože byly fakt otravní. Dobře. Dobrý, teď už tam zvuky máme. Konečně. Stává se. Teď jenom ty lidi. Proč nic neslyším, Maky? Jo, stává se. Je, bludiště. O, to je hustý, jak to... Jdem za Vendou. Jinam nejdu. Jak to dělá ten kovovej efekt, no, když potom jdete. No, já jsem si říkal, že Maky asi to neslyší, nebo co? Ne. A, dobrý. Našel jsem to jako vždy. Můžete mi říct, jak to, že to vždycky najde? Nevím, prostě náhoda. Já nevím, ty jsi nějaký magnet na východy v bludišti. Magnet na východy v bludišti? Ne. Teďka tady máme lavice, fialový, modrý, tyhle jsou výdelně. Celkem hezkým. Maky. Jo. Teď a jo. Třeba vidíte, tohleto u nás absolutně taky nemáte, vlastně táci s těmhle těma přihrádkama. U nás dostanete tác, talíř, misku a příbory, běž si. No, to, jako to je pravda, ale já se třeba, když jsem chodil do jedny, tak já jsem ty táci měl. Tyhle ty. Jo, podobný, ale jako dostal jsem do toho vždycky jako talíř a takhle. Ok, tak vždycky talíř, klasický, normálně. Prostě jako když jdete, já nevím, do KFK, do Meka, či když dostanete ten tác, tak přesně ten tác. No. Což mě se vždycky líbily tyhle ty. Tady máme tělocvičnu, nebo aspoň to tak vypadá, žebřiny. A tohle vypadá jak koza, ne koza, ta bedna, švédská bedna. Jo. Bum. Která je teda mega vysoká.
Přesto mě vždycky strašně bavilo skákat přes tu trampolínu, ještě jako trampolína a přes tu do žíněnek. To fakt? Jo. Dobře. To mě fakt bavilo. A přes tady tyhle ty žebřiny tě pak i bavilo? Jo, když byla opičí dráha, tak jo. Dobře. Ale takový to, když vlastně jste ve škole musíte dělat takový ty schyby, jak se držíte, tak to už bych neudělala, jo. Jo, no. To už by bylo takový to, sotva bych se udržela. Takový to, čup. Něco takovýho. Máky umřela. Vidím se úplně jako v reálném, no prostě, chápeme se. Tohle to mi řekni, neříkej mi, že to je vyber si správně. Jo, vyber si správně. Dobře, tak to jsem nečekal. Dobrý. Jo? Jo. Máme to tak super. Takový to teďka jsem chtěla zkusit takový to, jak klasicky děláte, že jo. Přesně u těch tůžek, jestli jakoby se propadne vaše kamera nebo ne, a pak já. Do prčitele, tam jsou díry, to se propadlo, co teď? Takže... Chápu, ale chtěla jsem to taky zkusit. Chtěla jsem to ochcat, ale nějak mi to nevyšlo. Pak jsem si říkal, jestli to náhodou není o tom, že jen prostě jenom běž rovně. Jenom běž rovně. Očividně ne. Tady... Okej, okay. Tohle je prej, nebo za chvilku se asi blížíme k místnosti, kde se maluje. Kde se maluje, jo. Jo, jakože, jo, tak pozor, tohle je místnost, kde můžeš jako být malířem. Jo, výtvarka. Tak, jo, výtvarka, to já si pár říkám, výtvarka. Jak to mám říct. Výtvarka, no. To jako mě sice bavilo, ale vždycky mě udivovalo. Jak... Mě to nebavilo. Mě to bavilo, ale já jsem moc dobře kreslila. Nebo takhle, mně se moje výtvory celkem líbily, jo, ale učitelce ne. Tam měla vždycky nějaký prostě keci. No mý učitelce se taky nelíbil, když já jsem dělal jediný, co jsem dělal, tak nakreslil postavičku. Udělal jsem panáčka ve tvaru kolečko a pak ty tyčky. Ok, tak to jsem nedělala. Já to dělal často. Ne, vždycky mě spíš jako fascinovalo, že prostě vydáte do té vody, když máte jako ty temperové barvy nebo vodovky, vždycky dáte prostě jakoukoliv barvu do té vody, jakože si to chcete prostě vymáchat. A vždycky to je prostě hnusná hnědočerná voda. No, to je pravda. Tak to nás vždycky jako úplně fascinovalo a ten smrad byl vždycky hrozný. Ale bylo zajímavý, že to vždycky smrdělo. Je tady s náma Edo. Je tady s náma Edo. Jo, před jo, chtěla jsem říct, že má být ve škole, ale ono už je celkem dost. Jo, no. On je ve škole, ale. Jo, pravda. Tímhle tím si vlastně nahrazujete volný čas, kdy prostě nechodíte do školy. Ano, chodíte do školy. Do Roblox-u. Jinak tyhle ty skřínky se mi vždycky taky strašně líbily. Jo, taky no. Ale ty u nás taky moc nenajdete. Pozor, tady máme teda lávu už. Jo, lava ve škole. Myslím si, že by asi všechno schořelo. Navíc, kde by jí vzal. Jo, no. Navíc, kde by jí vzal. Tady máme jako dřevo v lávě. V pohodě, nějaký ocelový... Já jsem umřel v lávě. To nevadí. Ono tak či tak by si asi tam schořelo. O, tohle je hezká tuška, červená. Červená? No. Jak je žlutá? No, jo, ten hrot, tak on je černý, ale od té lávy je červený. Tak vypadá jak červená. Nevadím. Co si právě říkal, Maky, co? ale my jsme se někam dostali. Kam jsme se to dostali? Jože... What the fuck, že to si smusel jako obří? Najednou z ničeho nic se to zvětšil takhle. Řekla bych, že tohle budou písemky, na čem teďka stojím. Asi jo. Připínáček, fuj, dobrý. Připínáček na nástěnky, ty jsem moc nemusela, když jsme je museli dělat. No jasně, bylo další. To otravný. Tape hustý, jak je to ale šíleně obří. Jo, no navíc. Asi jsme ve škole, která je pro obry. No teďko jo, nebo jsme se my zmenšili. Nebo my jsme se zmenšili, ne, pro obry. Pro obry. Ale teďko skáčeme po těch gumách. Tohle mi trošku připomíná Wipeout, kdy skáčete na těch koulích. Ale bohužel to nepérovalo, takže prostě jako smůla, že jo. Maky má zase její koule. Jo, i když tohle není jako koule, ale... Chápem prostě má to prostě. Dost podobnou barvu jako z Wipeoutu. Jo. To mi připomíná, že ho vůbec už nedávají. To je pravda, to je škoda. Já se teda dostávám dál, do těch písemek je brutálně hodně. No, to si vím, že minimálně... Jo, dokonce ve škole máme šutry. Minimálně 10x tolik si za celý svůj život napsala. Nevím. Minimálně já. Ne, nevím.
Dobrý, jdem dál. Jo, celkem dost skříněk. Jsme veďko venku na hřišti. Jo, a všimli jste si, jak ten plot je fakt obří? Plot. Si vemte, že ve škole, kolik můžete měřit, nevím, do 160 cm bych řekla, jako když to počítám do devítky, a tohle je jednou tolik větší. No tak ono to je dělaný právě proto, aby si ho nemohl přeskočit. Aby si prostě neutek. Ano. Prostě ze školy se nedostaneš. Ano, prostě ne, ze školy nepůjdeš a nikdy se tam tudy dostaneš. Prostě tam zůstaneš už na věky. Ano. Přesně tak. Bože, to je hororová představa. Tak Maki, já teď to nechám na tobě. No, tohle nemám ráda. Proč ne? Tohle ne, červený. Musí se to naučit. Červený ne, žlutej. Dobře. Já nevím totiž tak rychle, ne, červený. Dobrý. Já to nevím totiž tak rychle jako ostatní a prostě to. Je, hele Edo. Ok, my jsme to dali? Ano. Oh, to bylo nějaký krátký. Ale jakoby celkem dlouhý, ale dlouhý, jako ale šlo nám to a vlastně já jsem neumřela ani jednou a Vendo umřel jednou. Ha. No a co? Takže já jsem lepší. Ok. Asi tady hezky ukončíme. Celkem škola dobrá, ale prostě Maki. Co to máš? To jsem já. To nejseš ty. Edo, jsi se mnou vyměnil... Ježíš, a jo. WTF? Co? To je divný. Ahoj Maki. Ježíš, to je divný. To je divný, já to tady ukončím, protože to je už začíná být fakt divný. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího escape po případě obíčka. Mějte se krásně a čus. Čus.